Ahoj všichni, vítejte u nového videa. Já se jmenuji Nicole a dneska vám budu vyprávět o Rachel Barber a Caroline Robertson. Do začátku řeknu, že pokud se lehko naštvete, tak tohle video nebude pro vás, protože mě se u toho doslova vřela krev. Ještě předtím, než začnu, nezapomeňte na možnost členství tohoto kanálu, kde můžete mít přístup k videím kompletně bez reklam, nebo na možnost mýho Patreonu, kde kromě videí bez reklam můžete taky rozhodovat o budoucích videích na kanále, nebo tam dávám reálné dostupné záznamy z případů, jako například Hovory z 911 a máte to tam s českými titulky. Tak jo, já si myslím, že teď už ale můžeme jít na to. Pohodlně si usaďte, ještě počkat, teď mě zastavte a doneste si nějaký pití a pochutiny, protože dneska to bude na dlouho. Už to máte? Tak jo, jdem na to. Rachel se narodila 12. září roku 1983 rodičům Michaelovi a Elizabeth v australském Glen Elvy. Elizabeth byla spisovatelkou knih pro děti a Michael byl výrobce a designér hraček. Rodina byla hodně umělecky založená. Já tu o tom ještě budu mluvit, ale třeba když byla Elizabeth těhotná s Rachel, tak poslouchala klasickou hudbu a třeba sluchátka přikládala k bříšku. Do rodiny se později narodili ještě další dvě děti, dívky Ashley a Heather a tak, jak Elizabeth chtěla, všechny tři děti hudbu doopravdy milovali a tak každá dívka hrála na nějaký hudební nástroj. Všichni spolu trávili čas ve skvělém okolí, kde se děti nemuseli bát běhat venku do setmění, okolí prý bylo velmi přátelské a obyvatelé se tam cítili v bezpečí. Uteklo ale pár let, dostáváme se do roku 1993, kdy se rodina přestěhovala do města Mont Albert, což je přímo předměstí australského Melbourne. Rodina byla prý velmi milující a svoje děti vždy podporovala v tom, co chtěli dělat. A to i v kreativních činnostech. Vlastně se skoro celá rodina pohybovala v kreativním odvětví. Jeden například vytvářel hračky, druhý zase fotil a dokonce dědeček Rachel Ivan Sautl byl známý autor fikce pro dospělé. Když se Rachel narodila už od té doby, co se dokázala udržet na nohou, z celého srdce milovala tanec a vymýšlení různých choreografií. Rodiče příležitost a zálibu Rachel chytli za pačesy a tak svou dceru hned zapsali na hodiny baletu do školy v Melbourne. A to byl taky důvod, proč se přestěhovali. Jenom z důvodu, aby si jejich dcera mohla jít za svými sny. Rachel balet milovala a dala si už jako malá přecevzetí, že chce být profesionální tanečnicí a mít svoje vlastní studio. To šlo dohromady s tím, že mimochodem Rachel doopravdy milovala tu klasickou hudbu, kterou jí maminka dávala poslouchat, když bylo ještě v břiše, což mi přišlo zajímavé. Jak Rachel rostla, tak rostla do krásy a tak jí rodiče zaplatili i nějaké modelingové kurzy a její fotky se nakonec doopravdy objevily v jednom australském časopise o fitness a o zdraví. Tanec se stal pro Rachel celým světem a tak poprosila rodiče, aby spokoje odtáhli všechny koberce, protože chtěla balet procvičovat na pevné a tvrdé dřevěné podlaze. I když Rachel ještě v tu dobu nebyla plnoletá, věděla, kam jí srdce táhne, a tak přišla k rodičům a poprosila je, aby jí dovolili odejít ze školy, protože se jí naskytla příležitost jít na taneční akademii. Její rodiče chvíli přemýšleli, protože přeci jenom ano, dceru chtěli podporovat, ale na druhou stranu, když odejde z normální školy, tak nebude mít žádné všeobecné vzdělání a tančit nebude moc do konce života. Že jo? Taneční škola ji reálně nepřipraví na nic jiného než na tanec. Ale Rachel prosila tak dlouho, dokud rodiče nezlomila a oni ji nechali přejít na taneční školu, která se jmenovala Dance Factory. Ono totiž podle mě stojí za zmínku to, že Rachel trávila všechen čas tancováním a to jí šlo, ale Prospěch v té předchozí škole do té doby docela strádal. Moc jí to nešlo a prostě si známky nemohla vylepšit, ať se sebe víc snažila. Rachel chodívala domů za svou maminkou s pláčem, s tím, že vážně chce látce ve škole porozumět, ale že jí to prostě nejde, že se cítí hloupá, protože nechápe souvislosti. Navíc si na Rachel v původní škole poslední dobou stěžovali učitelé, s tím, že se moc nesocializuje a místo toho, aby se o přestávkách bavila se spolužáky, jde na chodbu a tancuje si tam, což se jim nelíbilo. Takže tohle rozhodnutí změnit školu nakonec rodičům přišlo částečně možná i jako lepší řešení, že se jejich dcera nebude zbytečně trápit a pokud už tedy ví svoje přednosti, tak bude pilovat hlavně je. Prostě, jak už jsem tu řekla, v rodině byla vždycky za primární braná podpora, a to i za situace, kdy se zrovna ten člověk chystal udělat něco, s čím by ostatní třeba nesouhlasili. Důležité bylo, aby byli ostatní členové v životě šťastní a vkládala se do nich obrovská důvěra, a to i do dětí s tím, že dělají to nejlepší, co můžou a rozhodují se podle těch nejlepších úsudků, což je mi osobně hodně sympatický. Rachel se školou chtěla skončit v průběhu roku, takže musela čekat na následující rok, aby mohla nastoupit. No a rodiče jí řekli, že sice ano, v jejím rozhodnutí ji budou podporovat, ale rozhodně nedovolí, aby si Rachel jenom tak válela šunky doma, když nebude chodit do školy. Takže jí řekli, že si tedy po zbytek roku bude muset najít práci. S čímž Rachel neměla žádný problém. Rachel si práci hledala dva týdny a nic se jí nepodařilo najít. Takhle. Ono je podle mě těžký říct, jak moc se snažila, protože jsem se dočetla, že měla na mysli pořád jenom tanec a dělat něco jiného jí přišlo jako ztráta jejího času. Takže nakonec šla do té Dance Factory přímo za ředitelem, kterému řekla, že nechce ztrácet čas, že má do nového roku něco dělat, ale dělat něco, co nemá nic společného s tancováním, mi prostě nedává smysl. A tak poprosila, jestli by nemohla nastoupit hned. Byla tak přesvědčivá, že ředitel doopravdy souhlasil a Rachel mohla hned nastoupit. Rachel byla vždycky ve škole velmi populární, protože nejenom, že byla hodně nadaná a spoustu spolužáků k ní zhlíželo a mělo jí za takovou menší můzu, ale Rachel si na nic nehrála. Její úspěch jí nevlezl do hlavy, byla prý vždy kamarádská a optimistická, vždycky všechny kolem sebe podporovala. V tu dobu já věřím, že Rachel bylo něco kolem 15-16 a našla si prvního přítele Emanuela, kterému říkala zkráceně Manny. Oba dva si strašně padli a rodiče Rachel Manny ho přímo milovali a vždycky tvrdili, že pro jejich dceru Manny nemohl být lepším prvním partnerem. Manny na ně dával pozor, pomáhal jí v těžkých situacích a dával si záležet na tom, aby Rachel každou noc před spaním zavolal. Život Rachel byl v tu chvíli růžový. Měla kamarády, dařilo se jí ve škole, měla skvělého přítele. Nikdo by neřekl, že se její život ze dne na den otočí o 180 stupňů. Nastal začátek roku 1999, kdy Manny měl dost věcí na práci, neměl tolik času na Rachel tak, jak obvykle a Rachel najednou nevěděla, co s volným časem. Takže nakoupila nějaké věci a začala Manny mu tvořit dárek z lásky. Tenkrát vytvářela takový velký polštář ve tvaru srdce. Tenhle dárek Rachel chtěla dát menimu hned v pondělí. V neděli si Rachel s mámou dali snídaní a jeli do nákupního centra, protože Rachel potřebovala nějaké oblečení do školy. Finance v rodině byly prý vždycky trošku problém, protože tak to prostě v kreativním odvětví bývá. Navíc tím, že se vždycky celým srdcem podporovali všechny koníčky všech dětí, tak to logicky hodně lezlo do peněz. Z obchodního centra se obě dvě stavili v nějakém útulku, protože Rachel už dlouho prosila své rodiče, aby adoptovali koťátko. Takže se zajeli podívat na ty, které jsou zrovna k adopci. Stará kočka rodiny totiž nedávno zemřela a Rachel to nesla špatně. Nesnášela ten klid doma a to určitě znáte, pokud máte zvíře. Jste prostě zvyklí na určitý hluk, třeba tlapek o zem, mňoukání, skákání, cokoliv a najednou je ticho a vám to drásá nervy. No a tohle přesně se stalo s Rachel a tak maminku v ten den zlomila s tím, že si tedy předvyberou kotě. Rachel už dokonce měla vybrané jméno nového mazlíčka a chtěla ho pojmenovat Humphrey. Ten den večer Elizabeth procházela domem a viděla svou dceru kolem páté hodiny na telefonu. Prý byla veselá a smála se na celé kolo, takže Elizabeth víc nevyzvídala a předpokládala, že její dcera mluví s mením. Zbytek večera probíhal normálně, celá rodina se sešla u televize, koukali se na seriál a potom šli spát. Dostáváme se do dalšího rána, do 1. března roku 1999, kdy ráno Rachel vstala a začala se připravovat do školy. Vzala si svoje oblíbené černé boty, černou tašku, do které hodila polštářek promenyho a připnula si na krk takový zlatý náhrdelník s diamantem. Byl to den jako každý jiný, kdy Rachel pospíchala na tramvaj. Chtěla jít ke kamarádce Kylie, kde si spolu chtěli dát snídaní a potom by šli společně do školy. Rachel byla docela bojácná a tak to vždycky v rodině fungovalo tak, že na tramvají doprovázel jeden z rodičů a večer, zase když se Rachel vracela domů, tam na zastávce opět čekal táta nebo máma. Ten den Rachel na tramvají ráno vezl táta Michael. Rachel ráno ve spěchu vyběhla z domu, zakřičela na svou mámu, že ji miluje a nasedla do auta. Co Elizabeth nevěděla, bylo to, že to bude naposledy, kdy svou dceru uvidí. Michael vyhodil Rachel před nádražím kolem půl desáté ráno a potom si jel do práce. Oba dva se ještě předtím domluvili na tom, že se na tom stejném místě v ten den potkají o čtvrt na sedm. Všechno bylo v pořádku a tak Rachel dál jela tramvají do Richmondu, kde se setkala se svou kamarádkou Kylie a v jejím domě byl i Manny a jeho bratr Dominik a tenkrát dala Rachel Manny dárek s tím, že ať bude kdekoliv, ať dává pozor na její srdce. Všichni mimochodem chodili do stejné školy jako Rachel, takže se potom zbalili a kolem čtvrt na jedenáct šli do školy. Ten den se ve škole Rachel chvástla svým spolužákům s tím, že si večer vydělá spoustu peněz. Prý jim nemůže říct víc, že je to tajemství, ale zítra, až přijde do školy, bude bohatá. Na oběd si Rachel zašla s meným do Swan Street, což byla ulice plná obchodů. Pár procházel kolem jedné výlohy, u které se Rachel zastavila a řekla Menimu, že jsou ve výloze její vysněné boty. Prý se tam s rodinou v téhle ulici stavovali docela často a pokaždé Rachel o těchto stejných botách básnila, ale byly drahé a nikdo z rodiny si je nemohl dovolit. No a v ten den se Rachel rozplývala s tím, že dnes viděla tolik peněz, že zítra půjde a svoje vysněné boty si konečně koupí. Dokonce šla do obchodu a přímo za Žádala prodavačku, ať ji je dá hned bokem, že si je další den vyzvedne. I se Rachel v soukromí ptal, co to má dnes dělat za práci, ale ani mu to Rachel nechtěla říct s tím, že je to strašně tajné. Jediné, co z ní teda vypadlo, bylo, že se ten večer má setkat se svou starou kamarádkou, která pro ní má lukrativní práci. Kamarádka jí prý zakázala o tomhle při výdělku jakkoliv mluvit a to Rachel chtěla splnit, ale Manny se podle jejich slov nemusel bát, protože nemělo jít o nic nelegálního, jenom se jí prostě naskytla dobrá příležitost, kterou nemůže odmítnout. Oba dva se tedy po obědě vrátili do školy a zůstali tam zhruba do půl šesté, kdy škola končila. Všichni, tedy Rachel, Manny a kamarádka Tamara, šli zpátky na tramvaj. Manny se po chvíli odpojil, protože musel jet na opačnou stranu a tak pokračovali jenom Rachel a Tamara. Ty měli nasednout na té stejné zastávce, ale v tom se Rachel v polovině ulice zastavila a řekla, že ona dneska vlastně musí jet na opačnou stranu, takže musí jít na jiné číslo tramvaje. Rozloučila se tedy s Tamarou, otočila se a šla na opačnou stranu, na kterou by normálně na tramvaji nikdy nešla. Tamara ji ještě říkala, že klidně půjde s ní a doprovodí, protože má ještě čas, dokud nepojede její tramvaj, ale Rachel to odmítla s tím, že už tam na ní bude čekat její táta, takže se všichni rozloučili a každý si šel vlastní cestou. No a to bylo naposledy, kdy Rachel kdo viděl naživu. Teď se dostáváme do zhruba čtvrt na sedm večer, kdy máma Rachel Elizabeth doma vařila večeři pro rodinu. Dvě mladší dcery už byly doma a v tu chvíli se čekalo jenom na Michaela, který měl dovést Rachel. Elizabeth se trošku pozastavovala nad tím, že mají spoždění, protože obvykle bývali doma už před sedmou, ale myslela si, že je jenom třeba větší provoz, spozdila se tramvaj nebo že jim došel benzín, protože kvůli tomu nedostatku peněz většinou rodina jezdívala víceméně na výpary. Prostě se snažila vymyslet cokoliv, jakoukoliv teorii, kterou by tohle odůvodnila. Bohužel, i když v té době samozřejmě normálně mezi populací existovaly mobilní telefony, v rodině se prostě nepoužívali. Nikdo neměl svůj telefon, a to ani rodiče, ani děti. Měli jenom takovou tu klasickou pevnou linku, takže Elizabeth neměla dát jak manželovi vědět a ujistit se, že je všechno v pořádku. A tak prostě musela jenom čekat a doufat, Čekala další půl hodiny, dokud už nezačala být nervózní s tím, že tady něco nehraje. Tohle se ještě nikdy nestalo. V tom těsně před osmou hodinou zazvonil doma telefon. Když Elizabeth zvedla, tak zjistila, že jí volá manžel Michael. Ze začátku jí spadl velký kámen ze srdce, protože už se jí do mysli začaly pomalu, ale jistě vkrádat myšlenky na to nejhorší. Ale jakmile uslyšela hlas Majka, tak bylo jasné, že její obavy byly nejspíš přece jenom na místě. Mike volal od svých rodičů s tím, že Rachel na domluvené místo nepřišla a chtěl zkontrolovat, jestli už třeba není doma. No jasně, že nebyla a tak tíhle dva chvíli mluvili po telefonu a snažili se vymýšlet jakoukoliv jinou možnost, která by se mohla stát. Elizabeth napadlo, že dvakrát týdně Rachel vystupovala na jiné tramvajové stanici. Ty dva dny v týdnu ji totiž na tramvaj vozívala matka Elizabeth a druhá stanice byla po cestě do Elizabetiny práce. I když by nedávalo smysl, že by Rachel vystoupila tam, přeci jenom stát se může cokoliv, mohla se splést, a tak Michael sedl do auta a jel se tam podívat, jestli jeho dcera náhodou nečeká tam. No ale ani tam nebylo po Rachel ani stopy. Rodiče už si nevěděli rady, protože, jak jsem tady zmínila, Rachel byla velmi bojácná, bála se dokonce i tmy a už v minulosti měla zkušenost s tím, že ji pronásledoval nějaký hlouček mužů. O to víc se Rachel všeho bála a rozhodně by nikdy sama v noci jenom tak nikam nechodila, takže Elizabeth s Michaelem zavolali na policii. No a to, co se stalo, vás asi vůbec nepřekvapí, protože policie se zmizením Rachel vlastně odmítla cokoliv dělat, s tím, že je úplně normální, že týnečři nepřijdou v noci domů a ať jí dají zhruba dva dny, že ona se objeví. Zároveň jim nabídli, že pokud jakože moc budou chtít, ať se zastaví a vyplní oficiální formulář o pohřešované osobě, ale že si popravdě nemyslí, že by to bylo nutné. Podle policie by se měla rodina uklidnit, protože je možné, že se stalo něco nevinného, že se dívka třeba někde zakecala s přáteli, nestihla tramvaj, cokoliv. Rodina věděla, že tohle je blbost. Rachel byla velmi zodpovědná a bojácná. Ona sama věděla, jak by se rodina stresovala, kdyby nedorazila domů a pokud by se zdržela s nějakou kamarádkou. Drtivá většina lidí okolo ní v té době měla telefon, dala by vědět aspoň přesně. No bylo jasné, že u policie očividně pomoc nikdo z nich nenajde. A tak si museli pomoct sami. Elizabeth tedy zavolala Menimu, aby zjistila, jestli třeba není s ní, nebo jestli alespoň neví nějaké bližší informace. Meni tedy v té chvíli Elizabeth řekl, že Rachel celý den mluvila o tom, že se má setkat se starou kamarádkou, která jí sehnala nějaký dobrý přivídělek a že snad měla dostat i nějaké oblečení zdarma. Mu samotnému se to nezdálo a prý říkal, že pořád doufal, že Rachel nakonec nikam nepůjde, sám byl zmatený a nevěděl, co se reálně mohlo stát. Z téhle novinky byla Elizabeth i Michael rozhození, protože jim Rachel nikdy neřekla o nějaké nabídce práce nebo o tom, že by byla v kontaktu s nějakou starou kamarádkou. A tak začali obvolávat i její další kamarády s tím, jestli jim třeba Rachel neřekla něco víc. No a od Tamary se dozvěděli i to, že se s ní Rachel rozloučila a šla na opačnou stranu s tím, že musí na tramvaj. Už nebylo na co čekat a tak Michael šel znovu na policii, kde vypsal oficiální report o tom, že je Rachel nezvěstná. Což bylo sice pěkné, ale policie si pořád děla to svoje, že je to prostě mladá holka, kterou ani nejde brát vážně s tím, že se bez tak objeví do týdne a zatím nic prostě řešit nebudou. Takže Majko se s Elizabeth zase zbalili a začali obcházet ulice města a ptát se cizích lidí, jestli prostě nepoznávají jejich dceru a nemají ponětí o tom, kde by mohla být. Ale nikdo nic nevěděl. Dostáváme se do dalšího dne, 2. března, kdy se rodina znovu objevila na policejní stanici s fotkami Rachel. A k překvapení všech, když se Elizabeth s Michaelem na policejní stanici objevili, policie vlastně o žádném případu zmizení nevěděla. Nikde to nebylo zaznamenané a nikdo ten případ za celou dobu neřešil. Ani jeden z nich nedokázal uvěřit tomu, že zmizí mladá dívka. Není po ní ani stopy a když přijdou na policii, jejíž práce je takový věci řešit, tak oni to prostě zametou pod koberec. Takže se oba dva šli zase podívat do školy Rachel, aby vyšetřovali případ na vlastní pěst. Bohužel ani učitelé, ani žáci nevěděli prostě nic, rodina nezjistila žádné nové informace, které by je k něčemu alespoň trošku nasměrovaly. Koukli se alespoň do její skříňky, kde byla její peněženka, v ní ještě lístek na tramvaj a nějaké drobné, ale nic víc. Potom tedy pár šel na Swan Street. O téhle ulici jsem vám tady říkala na začátku, že tam vlastně byla Rachel s meným a ukazovala mu tam ty boty. No a tyhle boty byly pro Rachel odložené, což jim taky říkala prodavačka, že si je prostě Rachel nechala dát bokem, s tím, že se pro ně staví a už nedorazila. Jelikož se ale Rachel na téhle ulici pohybovala docela často, tak pár prošel všechny obchody a ptali se každého prodavače, jestli Rachel nezná. Z fotky ji poznalo docela dost lidí, s tím, že jsem Rachel chodívala docela často, ale všichni řekli, že si neuvědomují, že by Rachel za poslední dny viděli. Potom ale došli k jedné konkrétní prodavačce, která se zmínila o nějakém muži, který byl nedávno propuštěný z vězení. Ten si prý na ulici Dál ve Fitzroy otevřel legální nevěstinec. No a v tomhle vězení původně seděl právě proto, že obtěžoval mladé dívky a snažil se je dostat do toho svého podniku. K tomu se ozvali i další lidé s tím, že Rachel by do tohoto povidérního podnikání tohoto muže zapadala, protože cílil na dívky se stejnou barvou vlasů a celkově s podobným vzhledem. Rodiče Rachel si tedy sehnali číslo na tohle zařízení a zavolali tam s tím, jestli tam třeba jejich dcera nepracuje, protože by to popravdě dávalo smysl, že právě tohle by byla ta brigáda, o které Rachel nikomu nechtěla nic říct a kterou se dala vydělat za jednu noc velká částka peněz. V nevěstinci ale rodině řekli, že vše probíhá v mezích zákona, že všechno musí nahlašovat a musí být nahlášení i všichni zaměstnanci a rozhodně se nemůže stát, aby mohli zaměstnat někoho nezletilého. Takže automaticky odmítli to, že by s Rachel měli cokoliv společného. Rodiče tedy znovu zavolali na policii, tentokrát na jiné oddělení v městě Richmond, aby je donutili k tomu začít pátrání. A tentokrát měli podporu kantorů ze školy, kteří taky začali policii na vlastní pěst urgovat. Dokonce na policii donesli i novinové články, které pojednávali o tomhle muži a jeho podnikání s tím, že si myslí, že třeba přes nějakou nabídku modelingu by potenciálně někdo mohl Rachel přivést do nevěst. Policie v Richmondu ale řekla, že je, jelikož je případ už nahlášený na oddělení policie v Box Hill, tak s tím nemůžou vlastně začít nic dělat. Richmondu ale byli o hodně víc nápomocní. Vypsali jména konkrétních seržantů v Box Hillu. Prostě prý podle rodiny na nich bylo celkově vidět, že zmizení jejich dcery berou jako vážný případ. A tak se Elizabeth zeptala, jestli by potenciálně šlo jít na policii v Box Hillu, ten report o pohřešování stáhnout a znovu to celé nahlásit v Richmondu, protože podle chování policie v Box Hill jim bylo jasné, že tam žádná budoucnost nebude. Bohužel jim policie v Richmondu řekla, že takhle to prostě nefunguje a není možné to udělat. Takže zase rodina v tomhle měla reálně svázané ruce a nebylo nic, co by mohli udělat jiného, než si to vyšetřit sami. Rodina tedy začala obvolávat nemocnice s tím, jestli tam neleží dívka, která by odpovídala popisu Rachel. Zase se ale nesetkali s pochopením, protože tam jim řekli, že musí dodržovat ochranu soukromých svých pacientů a tak nemůžou nikomu takové informace sdělovat. Chápete to? Já si nedokážu představit tu hroznou bezmoc, kdy vlastně nevíte, na koho se máte obrátit. Policie vám odmítá pomoct, a když se tedy rozhodnete vyšetřovat to na vlastní pěst, tak vám všichni akorát hážou klacky pod nohy. Elizabeth s Mikem začali obcházet místní obchody, kde je vlastně jenom strašili, říkali jim, jak tam v té části města jsou gengy a tady zase někdo obchoduje s masem a vlastně to celé spíš rodiče Rachel stresovalo, než aby se jim něco dařilo řešit. V jednom konkrétním obchodě každopádně prodavačka Majkovi řekla, že 1. března, tedy v den, kdy jejich dcera zmizela, šla večer domů z práce a pronásledovala ji nějaká žena. A ta ji v jednu chvíli dohnala s tím, že je moc krásná a má pro ní lukrativní nabídku práce. Měla být pracovat do místního nevěstince. No jo, ale v tuhle chvíli rodina už věděla, že nevěstinec vlastně odmítl, že by zaměstnával nezletilé dívky, takže to byla zase falešná stopa. Rodině to ale pořád vrtalo hlavou a tak se znovu obrátili na nevěstinec, kde jim dali číslo na nějakou organizaci, která zhromažďuje oficiálně tyhle lehké děvy. Tahle organizace se zaměřovala primárně na to, aby šířila o světu o tom, že si v tomhle odvětví musí dívky dávat pozor na svoje zdraví a bezpečí. No a když tam Elizabeth volala, nabídlí pomoc s tím, že ať počká do konce týdne, jestli se Rachel nenajde a případně zavolá, že si zapíšou popis a že samozřejmě mají spoustu dívek, nebo nejenom dívek, ale spoustu lidí v ulicích, takže ty by případně mohly být přihledání pomocní. Rodiče se tedy v tu chvíli ještě obrátili na telefonní společnost, aby zjistili, jestli do domu někdo cizí nevolal, nemluvil s Rachel nebo komu třeba mohla volat ona. Telefonní společnost byla schopná vět seznam odchozích hovorů z domu. A tam bohužel rodiče nenašli nic zvláštního. Nějaké hovory na cizí čísla, cokoliv, co by jim mohlo pomoct, prostě nic nenašli. Naštěstí se v tu dobu škola Rachel nabídla s tím, že pomůže, jak bude moct. Pomáhali i studenti, samozřejmě i Meni chodil po městě a celý den a celou noc lepil plagáty. Prostě se všichni v okolí snažili pomoct. Bylo jim totiž jasné, že by Rachel nikdy jenom tak sama nezmizela nebo neutekla. Elizabeth prý nemohla spát a pořád přemýšlela, snažila se vcítit do své dcery a prý byla přesvědčená o tom, že to všechno nakonec musí skončit dobře. Prý si myslela, že by vycítila, kdyby její dcera už nebyla naživu a ona měla pořád pocit, že tu prostě někde je a to ji drželo nad vodou. Teď ale ještě k té pomoci. V rámci školy byla kavárna, jejíž majitel měl kamaráda detektiva jménem Neil Peterson. Takže toho propojili s Elizabeth a Michaelem. Tenhle detektiv řekl, že má dost kontaktů a že se bude snažit popostrčit policii v Box Hill k tomu, aby případ konečně začali řešit. A tak se taky stalo. Hned na druhý den rodinu kontaktovala policie s tím, že začíná oficiální vyšetřování, které začne výslechy v taneční škole. No, překvapko, policie se reálně do školy nikdy nedostavila a žádné výslechy nikdy neproběhly. Elizabeth se tedy znovu spojila s tím detektivem Nýlem, s tím, jestli by se na to nemohl podívat on sám nebo jim jakkoliv poradit, když už policie odmítla pomoc. Nil řekl, že je mu to všechno líto, že tohle policie neřeší. Prý mu do telefonu, když se to snažil urgovat, opakovali pořád ty stejné fráze o tom, že se 97% mladistvých pohřešovaných do 48 hodin najde a zbytek se najde do pěti dní a víc je prostě nezajímalo. Po naléhání Elizabeth Neil tedy s pomocí souhlasila a řekl, aby rodina začala tím, že vypracuje seznam lidí, kteří Rachel znali, a že bude nejlepší se sepsat primárně ženy, protože víme, že Rachel tvrdila, že se má setkat s kamarádkou. Rodina se do toho hned pustila, ale bylo to pro ně popravdě strašně těžký, protože se samozřejmě stěhovali. Rachel měnila školy a oni už neměli šanci si pamatovat všechny její kamarády z minulosti. A tak zavolali tam, do té předchozí školy, jestli by jim nemohli dát seznam lidí, kteří se s Rachel bavili, chodili s ní na kroužky, prostě cokoliv. No a to škola odmítla kvůli ochraně údajů. Řekli ale, ať se jim ozve přímo policie, a že pokud to půjde přes oficiální zařízení, tak budou schopní jména svých žáků poskytnout. Rodina tedy zavolala na policii, a co se nestalo, policie zase neměla ani ponětí o tom, kdo to vůbec Rachel Barber je a že je nějaký takový otevřený případ. Takže se to zase celé od začátku muselo vysvětlovat. Potom to ale policie zase uzavřela s tím, že oficiální žádost do školy rozhodně posílat nebude, protože to prý udělat ani nemůžou a víc se s Barbrovými ani nebavili. Barbrovi tedy šli na Richmondskou policii, tedy na to druhé oddělení s fotkami a plagáty. Ti je ale poslali pryč s tím, že ať se prosichr podívají pod dům, jestli Rachel není tam. Jestli se tam třeba prý neschovala a já nevím, třeba se potom už nemohla dostat ven a je tam někde zasekla, což je takový strašně random a nechápu, jak je tenhle typ vůbec napadl, ale dobře, myslím si, že v tomhle případě nás ze strany policie už asi nemůže nic překvapit. Policie to dal uzavřela s tím, ať si rodina odpočiné a uvědomí si, že pokud nějaký člověk nechce být dohledaný, tak prostě udělá všechno proto, aby ho nikdo doopravdy nenašel. Takže už i oni si jeli oficiální teorií o tom, že Rachel utekla z domu. Ani na jedné policejní stanici se ale nikdy nepídili po tom, že dobře, kdyby teda náhodně Rachel z nějakého důvodu utekla, tak jaký by k tomu měla důvod? Nějaký důvod by musel být. Policie se ale nikdy nikoho nezeptala, jestli třeba neměla nějaké problémy v rodině, ve škole, nic prostě. Ze strany policie neprobíhalo vůbec žádné vyšetřování a my víme, že většinou jsou v takových případech jako první na výslech předvolání rodinní příslušníci. Nikdo z rodiny ale nikdy nebyl vyslíchaný. I když se na tu policejní stanici dostavili sami, pár brům ta konkrétní rada policie přišla divná a tak zvrhlá, že fakt šli a fakt zkontrolovali všechny sklepy a místa pod domem, ale jasně, že tam Rachel nenašli. Tenkrát policie konečně udělala první krok. A to byl ten, že si pozvali na výslech přítele Rachel Mannyho. Policie totiž měla další teorii, že Rachel otěhotněla a utekla. Nebo hůř, že se to otěhotnění nelíbilo Mannymu a něco jí udělal. Manny ale řekl, že tohle je totálně milná teorie a za Mannym stáli i Barbrovi. S tím, že kdyby Rachel byla těhotná, tak by jim to určitě řekla, protože takové věci nikdy neodsuzovaly a byli vůči svým dětem dost benevolentní, takže se jejich děti nikdy nebáli za nimi přijít, když měli nějaký průšvih. Nebyl jediný důvod nebo důkaz, na základě kterého by vůbec policie tuhle teorii měla mít. Takže to opět nikdo nechápal. Policie se navíc v jednom sešitě Rachel dočetla, že jí bolely záda a tak ke své teorii přidali i to, že Rachel vlastně utekla, protože nebyla šťastná. Tancování na ní mělo jak psychické, tak fyzické dopady, rodina na ní kladla moc a ona už to prostě nevydržela. Přitom rodině bylo celou dobu jasné, že svou dceru do ničeho netlačili a že na taneční školu chtěla jenom ona sama, byl to její splněný sen a rozhodně nemohlo nastat to, že by nebyla šťastná. A kdyby byla, zase by to řekla rodičům, protože věděla, že v nich má oporu a vždycky jí nabídli v každé situaci pomocnou ruku. Vypadalo to, jako by policie střílela úplně od boku. No, za několik dní na policii každopádně přišla žena, která řekla, že v ten osudný den nejspíš viděla Rachel na tramvajové stanici Richmond a nebyla sama byla v doprovodu dvou dalších dívek. Podle kamerových záznamů to ale vypadalo, že o Rachel nešlo, takže tohle byla falešná stopa. Ozval se ale další člověk s tím, že tři dny po dívčině zmizení Rachel viděl s nějakým mužem s blondiatými vlasy. No a co udělala policie? Našla si hned proto omluvu, aby nemuseli v hledání a vyšetřování pokračovat. A tak případ uzavřeli s tím, že vážně Rachel utekla, možná Manny ho už nemilovala, byla zamilovaná do někoho jiného a přišlo jí prostě jednodušší s ním utíct. A prý není možné, aby si tenhle člověk Rachel s někým spletl a Všechno jim to vlastně dává smysl. S tímhle samozřejmě zase rodina nesouhlasila a tak jeden den policie přišla prohledat dívčin pokoj. No a tehdy našli dva kusy papíru, na kterých byly rozdílné informace. Na jednom kusu papíru byly instrukce, jakože má jít na tramvajovou stanici, mít sebou peníze okolo 50 až 80 dolarů a jít k menimu. A ještě tam bylo slovní spojení tři speciální věci. Rodina Rachel tenhle papír poznávala. Prýho dívka napsala několik měsíců zpátky, když Manny mu chtěla kupovat a potom předávat dárek na narozeniny. Rodina zatím neviděla nic divného, protože všechno byli schopni rozšifrovat. Třeba ta částka 50 až 80 dolarů. To byl budget na vánoční dárky, který si s rodinou stanovili. A třeba to slovní spojení tří speciální věci. To referovalo k jejím vánočním dárkům pro Mannyho. Dokonce Rachel zmínila Michaelovi, že Manny mu chce dát, Něco, o čemž referovala jako tři speciální věci. Byl nalezený tedy ještě jeden kus papíru, kde bylo napsané slovo útěk nebo runaway. No a ten rodina tedy nebyla schopná úplně vysvětlit, ale byli si jistí, že jejich dcera rozhodně z domu neutekla. Určitě to byla nějaká nevinná poznámka. A přeci by si Rachel nemusela připomínat na papír. Aby nezapomněla utéct z domu, kdy to prostě nedávalo smysl. No a to se taky Barbarovi snažili policii vysvětlit. Rodině ale přece jenom vrtalo hlavou, proč by Rachel něco takového psala a tak začaly procházet věci, kterými se zabývala a třeba i její další zápisky. No a přišli na to, že Runaway byl název nějaké běžecké obuvy, která se Rachel líbila a chtěla je koupit. Tohle taky všechno řekli policií, ale ta prostě byla rozhodnutá o tom, že ví přesně, co se stalo, nepotřebují žádné důkazy a jakoukoliv další teorii odmítli akceptovat. Řekli, že by si rodiče měli konečně připustit, že o své dceři nevěděli všechno a že před nimi měla tajemství. Prostě opět rodině sdělili, že si myslí, že Rachel jednoduše utekla z domu a moment, Teď se teprve dostáváme k tomu nejhoršímu, protože policie si posadila Elizabeth a Michaela a řekla, že ať svou dceru prostě pustí z hlavy, však co, měli by akceptovat její rozhodnutí utéct, ale měli by se soustředit na to, že mají ještě další dvě dcery a tak by se měli soustředit na ně, však co, jedna dcera zmizela, máte ještě další dvě. Jestli se ve vás nevřela krev předtím, tak nechápu, co by vaznilo naštvat víc než tohle. Přijmi to, že svou vlastní dceru pravděpodobně už nikdy neuvidíš, a že nikdy nepřijdeš na to, co se jí stalo nebo kde je, však co máš ještě další dvě dcery a když budeš chtít, tak si tu třetí znovu uděláš nechápu, jak tohle vůbec mohl někdo udělat, nebo jak se to vůbec mohlo stát. A nechápali to ani Barbrovi. Jasně, že se nic takového rozhodně neplánovali udělat. A tak dál obvolávali, koho mohli. A snažili se přijít na jakoukoliv stopu. Dokonce Barbrovi chtěli případ udělat co nejvíc veřejným a udělat tiskovou konferenci. Ale policie jim to rozmluvila s tím, že to k ničemu nebude. Což já nevím, jak vy, ale já být rodinou, tak už si začínám pomalu, ale jistě myslet, že zatím snad stojí i policie, protože tohle mi přijde prostě hrozný. Bylo 4. března večer, kdy šli Barbrovi do parku, kde se jezdívalo Grand Prix. V tu dobu tam byly sta tisíce lidí, takže prostě rodina procházela Davi a hledala mezi nimi Rachel, ale opět nikam to nevedlo. Já jsem vám tu povídala o tom, že původně Neil, ten detektiv, poradil rodině, ať si se píše seznam podezřelých lidí a primárně žen. Rodina k tomu tedy sedla a jak si to všechno zapisovala, tak přišli přece jenom na jednoho podezřelého člověka. I když to byl muž, nesedělo to na ženu, pořád si stáli za tím, že by se mu policie měla víc podívat na zoubek. Jednalo se o kamaráda Elizabeth. Nebyl to úplně kolega z práce, ale pracovali ve stejném odvětví a tak se docela často bavili. Ale tenhle přítel začal pomalu, ale jistě překračovat hranice třeba opakovaně volal domů, jenom tak bez pozvání se objevoval u Barbru, Vytypoval si místa, kam Elizabeth chodila a chodil tam taky a vždycky tam už na ní čekal, protože měl sestavenou skoro až denní rutinu Elizabeth, takže když si šla ráno Elizabeth pro kafe, on věděl, že tam každý den chodí pro kafe a už tam na ní čekal. Kolikrát ho Elizabeth přistihla u toho, že jenom tak stál a díval se jim večer do oken. Třeba tenhle muž několikrát i volal do domu, čekal, dokud dnes vedne přímo Elizabeth. A když zvedla a zeptala se, kdo volá, on jenom tak chvíli dýchal a potom opakovaně říkal Elizabetino jméno. Rachel několikrát říkala mamince, jak se cítí diskomfortně a v nebezpečí kvůli tomuhle muži. A ono se tam stalo tenkrát ještě něco. Asi dva týdny předtím, než Rachel zmizela, byla Elizabeth ve sprše. A když vylezla, slyšela z obýváku nějaký hluk, a tak se tam šla podívat. No a tam našla tohoto muže, jak mluvil s jejími dvěma nejmladšími dcerami. Ty ho tenkrát neznali, mysleli si, že je to prostě kamarád maminky, tak jak tvrdila, pustili ho dovnitř. Tentokrát ho Elizabeth samozřejmě vyhodila a řekla mu, že jestli ji ještě někdy kontaktuje, tak na něho zavolá policii a tím si myslela, že to všechno skončilo. No a teď, když řešila zmizení své vlastní dcery, jí napadlo, že by zatím přece jenom mohl stát tenhle muž, protože v tu dobu se blížily Elizabetiny narozeniny. Takže jí napadlo, že se jí třeba tenhle muž chce pomstit a využít jejich narozenin k tomu, aby jí dceru jako daroval zpátky a ona se obávala, že už by jí poslal třeba jenom její tělo. Kdo ví, za tohohle může by nikdo nedal ruku do ohně a taky to stresovalo, čeho by vlastně on mohl být schopný. S tímhle jménem šla tedy na policii a co jim tam řekli? No víte, to sehnat tyhle jména vám trvalo strašně dlouho a teď už je to vlastně pro vyšetřování případu úplně irrelevantní. No a jelikož rodina dorazila až ve dvě odpoledne, recepční jim tenkrát nadala, že ať si laskavě uvědomí, že důstojníci mají taky právo na svoje volno a že si myslí, že jim policie tento týden už věnovala dost času a měli by si uvědomit, že nejsou jediní rodiče s pohřešovaným potomkem. Jo, fakt. Elizabeth se tenkrát úplně zhroutila, začala hřvát, plakat, všechny ty pocity se v ní mísily a byla zoufalá, dokonce v jednu chvíli hodila kabelkou na policejní auto a to už z policejní stanice někdo vyšel, dovedli ji dovnitř a řekli, že tohle rozhodně dělat nemůže, protože by mohla skončit za mřížemi. Jak jsem tu zmínila, že spoustu lidí z okolí rodině nabídli pomoc, jeden další majitel kavárny tenkrát vylepil letáky s fotkami Rachel. A zrovna, když rodina už ztrácela všechnu naději, se jim ozval někdo, koho plagáty zaujali. Ozvala se jim tenkrát dívka jménem Ellison, která kamarádila s jednou ze sester Rachel. Ellison policií řekla, že to, že je Rachel pohřešovaná, zjistila až teď, ale že si myslí, že možná ví něco, co rodina ještě ne. V oficiálních informacích nebo na plagátech totiž bylo napsané, že Rachel byla spatřena naposledy v 6 hodin večer. No a Ellison ji podle svých slov viděla v 7 hodin, to znamená ještě o hodinu později. Řekla, že ji viděla na zastávce číslo 6 na předměstí. Rachel ale nebyla sama, byla s nějakou další dívkou. A vše prý vypadalo v pořádku, dívky se normálně bavily a na Ellison působili, jako by se znali. Prý tam padlo něco o penězích a o koťatech, ale Ellison je samozřejmě moc jako neposlouchala. Ale přišlo jí to jako přátelská konverzace a neměla jediný důvod podezřívat, že by se dělo něco špatného. I když Ellison tedy zmínila i to, že dívky k sobě nepasovaly. Prý nerada soudí lidi podle vzhledu, ale jak byla Rachel vždycky upravená, krásná a fit, ta dívka, která s ní byla, byla neupravená, neatraktivní a byla přitele, takže bylo rozhodně jasné, že to nemohla být její spolužačka staneční školy. Obě dívky z tramvaje vystoupily na Williams Road, kde se prý zastavili před autobazarem a nějakou dobu tam stáli a jenom tak mluvili. Toho se konečně chytla policie, která Ellison převezla na stanici a spolu s ní se stavili nákresté dívky, která měla zřejmě cestovat. V tu chvíli konečně povolili rodině veřejné vyjádření před médií. Dokonce se tenhle případ podařilo dostat i do speciální televizní show, která zveřejňuje pohřešované, takže velká medializace byla zajištěná. A rodina měla konečně pocit, že se to všechno trošku dalo do pohybu. Hned na druhý den policie přišla s vypracovaným skečem dívky, která byla viděna z Rachel, no a rodina ze začátku nikoho nepoznávala. Elizabeth ale po chvíli říkala, že přeci jenom ty oči a brada jsou jí nějak povědomé, ale nemůže přijít na to, koho jí to připomíná. Policie se tedy rozhodla, že se vrátí k tomu seznamu, který rodina vypracovala, vybere si z něho jenom ženy a zkusí se podívat na jednu za druhou individuálně, jestli by nemohli sedět na popis. No a netrvalo dlouho, dokud se nepozastavili u jednoho konkrétního jména, u dívky jménem Caroline Reed Robinson, když Barbrovi tohle jméno uslyšeli. Bylo jim ve skutečnosti dost povědomé, ale divili se, že se policie vůbec Caroline zabývá, protože ji neviděli od roku 1997. Původně se znali spíš rodiče dívek, já si myslím, že oni nějak byli sousedí a tím, že měli víceméně skoro stejně staré děti, tak se později začali bavit i ty děti. Caroline byla o pět let starší než Rachel, a Rachel často hlídávala, ale dokonce ji třeba využívala i ke svým školním projektům. A Rachel fotila. Rachel jí prý vždycky ze všech dětí byla z nějakého důvodu nejblíž. Rodiny potom utli kontakt, protože se Barbrovi přestěhovali. Stojí za zmínku, že rodiny si prý nikdy neudělali nic špatného, jenom jak už prostě nebydleli vedle sebe, tak to nějak vyšumělo. V tom, když O tomhle o Caroline Mike mluvil a říkal policii. Si uvědomil, že ale přeci jenom Caroline nedávno viděl. Při jeho mladší dcera byla pozvaná na oslavu narozenin dcery od Robinsonů a on ji potom vyzvedával autem a v tom autě seděla i Rachel. Mike vystoupil, odešel a jak se otáčel za autem, v kterém ještě pořád seděla Rachel, došla k němu Caroline, Rachel stáhla okínko a tyhle dvě spolu mluvili. Mike i Elizabeth Caroline vždy popisovali jako divnou a uzavřenou dívku, o které moc nevěděli, co si mají myslet. Vzpomněli si ale ještě na jednu věc. Dívka se navíc ozvala Barbrovým přesně šest dní potom, co Rachel zmizela a vyptávala se na všechno okolo případu. A dokonce vyjádřila i upřímnou soustrast, což Barbrový trošku překvapilo, protože nikdo nepočítal s tím, že by Rachel nemusela být živá. No a právě kvůli tady tomu, co Caroline řekla, a kvůli tomu, jak bizarní to bylo, tak právě kvůli tomu nakonec skončila na tom seznamu. Barbrovi by si na ní jinak ani nespomněli, protože jim v tu chvíli volalo spoustu lidí. Jak se na porovnání fotky Caroline a Skeče, rodina a policie dívala? Začali si všímat docela zajímavých podrobností a když ještě k tomu policie přišla s informací, že Caroline žije u té tramvajové stanice číslo 6, kde Rachel byla s dívkou viděna, bylo všem jasné, že jsou možná konečně něčemu kloudnému na stopě. V tom si ale Elizabeth vzpomněla ještě na něco. Rok předtím se Caroline prý Rachel ozvala s tím, že má pro ni brigádu, že by mohla jít dělat modelku za docela dobré peníze, což Elizabeth najednou dávalo smysl. Ono dřív z toho nic nebylo a prostě to nějak vyšumělo. Ale co když se Caroline Rachel ozvala znovu? No ale pojďme si na chvilku říct, kdo to vůbec byla Caroline. Caroline se narodila 3. listopadu roku 1978. Byla nejstarší ze tří sester a pocházela z docela dobře zajištěné rodiny. I když tu ale vždycky bylo dost peněz, bohužel tu nebyla žádná emocionální podpora, rodina spolu vlastně vůbec neuměla komunikovat a prý to tam bylo vždycky hodně chladné. Tohle mělo na Caroline velký dopad a prý nikdy nebyla emocionálně stabilní. Rodiče Caroline se rozvedli, když jí bylo 16 a všechny dcery zůstaly v péči maminky. A rozvod Caroline prostě zlomil, takže se přestala socializovat, zavírala se ve svém pokoji, jenom ona sama se svým deníkem a tam si psala všechny svoje myšlenky. Prýpsala taky spoustu dopisů svému tátovi o tom, jak má mizerný život a jak nesnáší svou matku. Ale k těm dopisům se tu ještě dostaneme. Caroline nesnášela primárně samu sebe. Nikdy o sobě nemluvila dobře. Prý její matka po jejím narození upadla do depresí a proto Caroline nikdy nebyla schopná věnovat lásku a pozornost, kterou si podle sebe zasloužila a kterou potřebovala. Caroline dokonce do svého deníku napsala, že si jí její matka měla radši nechat vzít, když ještě mohla, a že se jí dělá špatně od žaludku, když si uvědomí, že vzešla z těla zrovna takového člověka, jako je její matka. Caroline měla vždycky sen stát se známou herečkou a všichni se jí za to smáli a říkali jí, že nic nedokáže. O to se teda primárně postarali spolužáci, kteří si Caroline dobírali za všechno, za co jenom mohli. Barbrovi říkali, že věděli, že po odchodu otce od Robinsonů převzala vládu nad rodinou Caroline. A když třeba její matka přišla na návštěvu k Barbrům, tak Caroline třeba každých deset minut volala a chtěla vědět, co přesně matka dělá a o čem se s kým baví a byla prý prostě obecně hodně manipulativní a dominantní. Ono se to mimochodem může zdát tak, že Caroline měla svého otce ráda, ale byl tomu opak. Ona mu na jednu stranu v dopisech vyčítala, že ji nechal samotnou a nemá už nikoho, ale na druhou stranu na něho nadávala, že byl přísný a manipulativní a říkala, že ho nesnáší. Podle mě ale Caroline sama nevěděla, co cítila. Teď ale zpátky k vyšetřování. Víte, jak jsem tady na začátku říkala o těch výpisech z telefonní společnosti? Oni tenkrát dodali jenom odchozí hovory kvůli ochraně údajů, ale příchozí nemohli poskytnout. No a tentokrát Barbrovi přišli na policii a zeptali se, jestli by oni nemohli zažádat o výpis příchozích hovorů. A policie to automaticky zamítla. Teď, když měla ale případ dostatečnou mediální oporu a zajímali se o něho média, to najednou zázrakem šlo a policie zažádala telefonní společnost o výpis, který zanedlouho doopravdy dostala. No a podle toho výpisu bylo zjistitelné, že Caroline doopravdy do domu volala hned dvakrát, konkrétně 28. února roku 1999. První hovor probíhal kolem půl šesté a trval 15 minut a znovu volala asi o 10 minut později a tentokrát hovor probíhal půl hodiny. Elizabeth si vzpomínala, že její dcera týdny doopravdy s někým telefonovala. Já jsem vám tu o tom telefonátu říkala, že Rachel byla veselá a v dobré náladě, takže si Elizabeth myslela, že volá s meným. Elizabeth a Mike byli šokovaní, když zjistili, že jejich dcera byla s Caroline v kontaktu. Ona jim o tom celou dobu nic neřekla a neměli o tom ani ponětí. A jak už jsem zmínila, o Caroline rodina neměla zrovna nejlepší mínění. Prý to byla hodně negativně nastavená holka, která neměla žádné cíle. A to byl úplný opak. Rachel ani jeden z rodičů prostě nechápal. Co by tyhle dvě mohly mít reálně společného? Ale na druhou stranu to Elizabeth a Majkovi dodalo trošku víc klidu, protože si říkali: Dobře, třeba je Rachel doopravdy u Caroline, třeba se tam z nějakého důvodu doopravdy schovává, a co by jí mohlo vlastně hrozit, vždyť Caroline by nikdy nikomu neublížila. Caroline v tu dobu bylo 20 let a pracovala jako koordinátorka prodeje v telekomunikační společnosti. A tam se taky policie hned vydala. V práci ji tenkrát ale nenašli. Prý Caroline volala do práce s tím, že se nemůže dostavit, protože je nemocná a tahle nemoc trvala už několik dní, přesně od 1. března, kdy Rachel zmizela. V práci se divili, protože Caroline si víceméně nikdy nebrala volno a chodila i když byla nemocná. Ale co, právo na to vzít si, kde ji měla, a víc zaměstnavatele zajímat nemuselo, takže to dál neřešili a prostě jí dali volno. Den na to se Caroline v práci na chvíli objevila, ale víceméně hned řekla, že jí pořád špatně a musí jít domů. Její kolegové říkali, že když se tenkrát Caroline objevila v práci, byla bledá a vypadala velmi unaveně. Takže jí prostě všichni věřili, že jí není dobře. Policie tedy jela ke Caroline domů a jako první si promluvili se sousedy. No a na co se nepřišlo? Jedna ze sousedek řekla, že jí 2. března probudili ráno zvuky někoho hlasitě vzlikajícího. Prý si nemyslela, že to byl hlas Caroline, ale prý to vzlikání bylo spíš něco jako panický záchvat, skoro až křík, takže hlas při tomhle a ještě přes zeď prostě nepoznáš. Sousedka byla schopná zjistit, že vzlikání pocházelo z na domu a nejspíš z její ložnice. Policie se ozvala ještě rodičům Caroline a ozval se její táta s tím, že když slyšel, že jeho dceři není dobře, tak za ní přijel, aby se ujistil, jestli něco nepotřebuje. No a jako první Caroline trvalo strašně dlouhou dobu, než došla ke dveřím otevřít. Potom si taky všiml toho, že ho Caroline z nějakého důvodu nechce pustit do své ložnice a má zavřené dveře, aby tam nechodil. Ten den taky Caroline volala jedné své kolegyní do ně z práce, které půjčila peníze, já si myslím, že 320 dolarů, s tím, že je nutně hned potřebuje naspátek, protože potřebuje přestěhovat nějaký nábytek do chaty svého otce a že si potřebuje druhý den objednat stěhovací firmu. Caroline na druhý den za Donou přijela a ta jí byla schopná dát 200 dolarů. Policie doopravdy našla záznamy o tom, že Caroline měla objednanou stěhovací firmu. Ta přijela 3. března a Caroline jim řekla, že potřebuje převést sochu. No a socha byla zabalená v kobercích a ještě v pytlích. Stěhovákům to nepřišlo divný, však převáží různé věci a tak sochu naložili a Caroline jim dala adresu tátová venkovského domku ve městě Kilmore. Další den 4. března se Caroline objevila v práci, kde mluvila s kolegy o tom, jak je to hrozný, co se Rachel stalo, že ji zná a nemůže uvěřit tomu, že se ztratila. Prý se ale nedíví, protože Rachel často ráda utíkala z domu, což mimochodem víme, že vůbec není pravda. Rachel nikdy předtím neutekla. Teď ale zpátky do chvíle, kdy policie byla u Caroline v práci. Jeden z kolegů to samozřejmě Caroline dal hned vědět, že jí tam hledala policie a ona to smetla ze stolu s tím, že ji bez tak hledali jenom proto, že Caroline hlídala, když byla malá. Jakmile ale zavěsila telefon, šla do nejbližší pobočky banky a požádala o osobní půjčku ve výši 10 tisíc dolarů na auto, které prý strašně potřebovala. Nikomu ale neřekla, že neměla řidičský průkaz a neuměla řídit. Potom dala vědět svému šéfovi, že je jí zase špatně a nemůže přijít ten den do práce. A s tou stejnou zprávou zavolala i na další den s tím, že kdyby ji někdo potřeboval, tak bude na příjmu, ale bude v posteli. Ten den zavolala do banky hned třikrát, aby zjistila, jak to vypadá se schválením její žádosti o půjčku, ale bohužel proces ještě nebyl dokončený a to jí taky v bance vždycky řekli. 12. března Caroline znovu zavolala do práce, že jí ještě pořád není dobře. O pár hodin později tenkrát Caroline z práce z nějakého důvodu volali, ale ona nezvedla telefonu. O půl desáté ráno už na dveře klepala policie, ale už jim nikdo neotevřel. Caroline totiž asi 20 minut předtím zavolala taxík a tím se nechala odvést do města. Bylo tři čtvrtě na jednu a Caroline zavolala znovu té kolegyní do ně, s tím, že jí ještě dluží zbytek peněz a ona by je prostě nutně potřebovala. Do ně volala ještě jednou za tři hodiny, s tím, že by se měli domluvit, kdy a kde dojde k předání. No a na co Caroline potřebovala tyhle peníze? Já tu o tom ještě budu mluvit, ale ve zkratce: Caroline potřebovala utéct, chtěla začít úplně nový život a potřebovala tak udělat co nejdřív, když věděla, že její policie už na stopě. Policie se ještě jednou vrátila o půl šesté večer a zase nikdo neotevřel, takže zavolali tenkrát zprávce budovy. Aby přišel s klíčemi. No a když ty klíče dali do hlavních dveří, tak zjistili, že jsou zamčené zevnitř, že je tam klíče prostě se nedostanou. Takže zavolali hasiče. Hasiči si nakonec všimli otevřeného okna v ložnici a tím se dostali dovnitř do domu. Caroline policie v domě našla, ležela obličejem k zemi na podlaze v ložnici. Podle všeho měla nějaký záchvat, ale byla naživu. Věří se, že tenhle záchvat v Caroline vyvolal stres z toho, když zjistila, že má před domem policií. Něco tu ale nesedělo, protože Caroline měla zelené pruhy vlasů, jako by se je snažila neúspěšně obarvit. V koupelně ještě pořád stála krabička od barvy. Caroline byla samozřejmě hned převezena do nemocnice, tam se zjistilo, že měla epileptický záchvat a dali jí tam nějaké léky. No a mezi tím se policie vrátila do domu a začala ho prohledávat. Prý tam byl neskutečný bordel, všude se povalovaly krabice od jídla, neotevřené lahve s alkoholem, prostě pokud by tam byly nějaké důkazy, byly by pod těmi odpadky hodně těžko dohledatelné. Rachel policie nenašla, i když jejich pozornost zaujali takové sešity, ty denníky Caroline, z kterých bylo vytrhaných spoustu listů. Z toho, co v sešitech ale zůstalo, bylo jasné, že Caroline má s tímhle případem něco společného, protože sešity byly plné osobních informací o Rachel. Dál byly nalezené papíry, které tvrdili, že si Caroline plánovala změnit příjmení. Byla přihlášená na plastickou operaci a měla naplánované odstěhování do Walesu. Do toho všeho policie našla tašku plnou oblečení velikosti 8, které by reálně bylo Caroline malé. No ale hádejte, komu by bylo dobře. Rachel. To bylo ale zatím všechno, co policie měla. Ano, Caroline to z Rachel určitě propojovalo, ale pořád zbývalo spoustu práce a ten hlavní cíl najít Rachel nejlíp živou a zdravou. Na první pohled tu ale bylo spoustu věcí divných, protože. V bytě bylo spoustu krabíc, které byly zalepené lepenkami a byly popsané, jako by Caroline byla připravená se někam stěhovat. My teď víme, že to měla v plánu, ale policie v tu dobu samozřejmě ještě o ničem nevěděla. Policie se tedy vrátila do nemocnice, kde jim doktoři řekli, že Caroline měla epileptický záchvat. Jakmile ale nabila vědomí, policie ji šla vyslechnout. Jako první Caroline řekla, že si z té noci skoro nic nepamatuje, ale že přesně ví, že Rachel už není živá. Prý to ale byla nehoda. Policie se ptala, jak to ví, že Rachel ještě třeba nemůže žít, a Caroline řekla, že to ví, protože ji zahrabala podzem. zem. Dva dní tělo bylo schované u ní v domě a potom ho pomocí stěhováků převezla do chatky jejich rodičů do už zmíněného Kilmoru. Když Caroline řekla tohle, najednou se ale zasekla a řekla, že víc už prostě neví, nepamatuje si to a víc už nebude spolupracovat. Takže je vám asi jasné, že rovnou z nemocnice se Caroline projela na policejní stanici, kde skončila ve vazbě. Policie na nic nečekala a jela i k té chatě, kde zastavili sousedy a ti byli schopní doznat, že tam Caroline doopravdy byla, měla velkou tašku a tu po zemi táhla za chatu mezi stromy. Když se tam policie vydala, našli takový malý dřevěný křížek, kde měl ležet rodinný pes. No a policii nedělalo problém všimnout si poblíž místa v zemi, kde očividně někdo něco hrabal. A ano, stačilo trošku kopání a bylo nalezeno tělo Rachel v dvou přikrývkách s takovým tím starým spirálovitým telefonním drátem kolem krku. Byla samozřejmě provedená pitva, která potvrdila, že ke konci Rachel došlo hned 1. března, tedy v den, kdy zmizela. Policie se tedy znovu zbarila a jela do domu Caroline, kde našli další věci, které jim teď už dávaly smysl. Caroline trpěla těžkými depresemi a problémy se sebevědomím. Vyšlo najevo, že v dětství byla emocionálně týraná a samozřejmě, jak je vám asi jasné, do toho ještě měla epilepsii. Maminka, která na své děti zůstala po rozvodu sama, se Caroline snažila celou dobu odvést na terapii, ale dívka razantně odmítala. Caroline byla introvert, nikdy neměla kamarády a právě si z ní skoro všichni ve škole dělali legraci, kvůli čemuž ještě víc upadala do dalších depresí. Caroline tedy vždycky přišla domů ze školy a psala. Většinou ty dopisy svému otci, kde ho prosila o pomoc. Prý se cítí v životě mizerně a neví, jak to přežije. Kdyby ale dopisům bohužel někdo věnoval pozornost, všiml by si, že Caroline na rovinu všechny připravovala na to, že se něco stane. Psala tam o tom jako o velké explozi, protože jí nikdo nechce pomoct a nikdo ji neposlouchá. Caroline měla velký problém primárně s tím, že byla obézní a to byl taky největší důvod, proč si jí okolí dobíralo. Když bylo Caroline 14, tak si napsala takový devítitýdenní program, který měl pomoct změnit svůj život od základů a zároveň si založila virtuální klub s názvem Nenávidíme Caroline. Jehož se pasovala prezidentkou. Jednoho dne se v Caroline něco zlomilo a ona si řekla, že když ji všichni berou za odpad, tak se taky jako odpad bude chovat. No a tehdy si myslím, že se jí v hlavě zrodil tenhle plán. Caroline si myslela, že je mimozemšťan ve světě andělů, že jsou kolem ní všichni bezchybní, každý je krásnější a má lepší život než ona, a to jí frustrovalo. No a v létě roku 1998 začala Caroline volat rodině Barbrovým s tím, že chtěla vědět datum narození všech dcer, s tím, že chystá nějaký speciální projekt. Ve skutečnosti si ale do svých denníků začala psát vše o jejich životech, o jejich vztazích, událostech, o dětství. No a ze všech členů domácnosti se Caroline nejvíc soustředila z nějakého důvodu na Rachel. Když totiž Caroline tenkrát zjistila datumy narození a ostatní informace. I hned šla na úřad a zažádala o kopii rodného listu Rachel. Asi se ptáte, proč? No, Caroline totiž měla jasný cíl. Chtěla převzít identitu Rachel, prakticky se stádí a žít její bezchybný život. Vypadalo to skoro, jako by Caroline byla Rachel posedla. Rachel jí podle zápisů v denníku přišla oproti ní dokonala, záviděla jí její skvělý život. Dokonce si Caroline do denníku vypsala všechny vlastnosti Rachel. A potom tam byla i stránka věnovaná vlastnostem Caroline, kdy Rachel byla samozřejmě vyobrazená jako skoro až nějaká nadpřirozená bytost a Caroline jako odpad společnosti. Policie zjistila, že Caroline si chtěla změnit svoje jméno na Jem Soutle, což bylo jméno Elizabeth, maminky Rachel za mladá. což je hrozný, že chtěla vzít Rachel identitu a chtěla se nechat přejmenovat jménem její matky. Pro Jem Caroline vytvořila přímo i příběh, jakože jí bude 16 let, bude mít ráda motocyklové závody a podobně. Do denníku si napsala i to, že Rachel byla vždycky divoká a běhala bosá v trávě, opustila školu proto, aby dělala to, co miluje, začala brzo se vztahy, prostě porovnávala sebe, Rachel, a podle toho si sestavovala novou identitu tak, aby se Rachel co nejvíc přiblížila. Nejstrašidelnější je fakt, že Bůh ví, jak dlouho tenhle plán v hlavě Caroline probíhal, protože se později policií ozvala jedna kamarádka Rachel z dětství a ta si vzpomněla, že když bylo Rachel nějakých 12 a ještě bydlela s rodinou v tom původním domě, tak Rachel přišla za touhle kamarádkou a řekla jí, že zažívá něco divného. Že má sousedku Caroline, které bylo v té době 17, a ta se s ní chce mermomocí kamarádit. Že je to strašně na sílu a Rachel se cítila prostě trapně a nekomfortně. V denníku bylo napsané i to, že se Caroline z Rachel spojila a řekla jí, jak má pro ní důležitý projekt, o kterém nikomu nemůže nic říct. A že Caroline taky nebude moct nikomu říct výsledky studie. Když se ale Rachel zapojí, získá na ruku 100 dolarů a my víme, že Rachel z celého srdce chtěla ty svoje vysněné boty. Takže pod jejich vidinou do toho šla. V denníku ale byly tak detailní informace, že tam bylo popsané všechno, co Caroline udělala Rachel potom, co k ní přijela domů. Jakože jí podala návykové látky v podobě prášku, který nasypala na pizzu, řekla, že si půjdou zkusit nějaké psychologické cvičení, počkala, dokud si Rachel nelehne a potom jí vzala život. Potom tělo znetvořila a vyhodila venku v pytli. Měla tam ale taky informace o tom, že se mají dívky sejít v bloku, kde nejsou žádné kamery, nebo že si má sehnat rodný list. Caroline to měla vymyšlené do posledního detailu, jako třeba i fakt, že použije parní čistič na koberce. Měla tam ale taky body, kde přemýšlela nad tím, jak se žene kopíjí toho rodného listu, jak Probíhá asi vyšetřování pohřešovaných osob a podobně. Plán, který si vypsala, byl promyšlený do posledního detailu. Měla tam dokonce i odrážku, v kterém si připomínala, že má uklidit všechna místa, kde by po Rachel mohli zůstat vlasy. 30. března si policie znovu předvolala Caroline, ale ta s nimi pořád nechtěla nějak spolupracovat. Policie ale i tak už měla spoustu důkazů, takže Caroline oficiálně obvinili z toho, že Rachel vzala život. Když se konal soud, Caroline nijak nezasahovala, nesnažila se o propuštění na kauci, prostě se prý jen kolébala dopředu a dozadu. Mezitím za ní mluvil právník, který řekl, že si Caroline pamatuje jenom to, že 1. března pozvala Rachel k sobě domů na pizzu a to je všechno. Maximálně si ještě pamatovala jeden nepodstatný detail, a to byl fakt, že ví, že se zbavovala těla Rachel, ale prý s tím pomáhali ještě nějací dva muži. Tvrdila teda, že se cítí být nevinná a žádnou vinu rozhodně nepřijímá. Rodina Rachel byla samozřejmě zdrcená a vydala prohlášení, v kterém všem děkovali za pomoc. Zároveň ale vyslali do éteru takovou zajímavou myšlenku, že děti sice můžete varovat o nebezpečích světa, ale jak je můžete varovat před každým člověkem zvlášť? Což mi přijde zajímavá myšlenka, jak tomu vlastně chceš zabránit, protože jasně, děti učíme, že bychom měli být opatrní vůči cizím lidem, ale je pravda, že ve vysokém procentu případů Ubližují ti nejbližší, ne cizí lidi. Jak na to kohokoliv chceš připravit, že nemůže věřit ani svým kamarádům, na tož třeba holce, kterou zná od dětství a která ji od malička hlídala. Tohle nemohl podle mě nikdo předvídat, na tož svoje dítě jakkoliv připravit nebo tomu zabránit. Zase ale podle mě není úplně nejlepší malým dětem vtloukat to, že nemůžou na světě nikomu věřit. Takže by mě zajímalo, kde je ta daná hranice. Teď ale k případu. Zakončené to bylo pozitivně, protože Elizabeth poděkovala i za těch pouhých 15 let, které s dcerou mohla prožít. Prý pořád radši jenom 15, než kdyby dceru neměla mít v životě vůbec. Manny to na druhou stranu tak dobře nebral, úplně se zhroutil a nebyl schopný ani vystoupit s nějakým oficiálním vyjádřením. Víme, že mu Rachel ještě ten den, kdy zmizela, dala ten dárek a řekla mu, že ten polštář je vlastně její srdce a já se ani nechci vcitovat do jeho situace, protože to musela být hrůza. Dostáváme se do ledna roku 2000, kdy se Caroline objevila před dalším soudem, kde obžaloba vytáhla tu nejtěžší kartu. Tvrdili, že to byl předem promyšlený čin, protože Caroline byla posedlá a poblázněná Rachel a jejím životem. Rachel měla všechno, co Caroline nikdy neměla. Měla přátele, dobrou postavu, měla v životě úspěch a měla nějaký talent, a to Caroline neměla, nebo takhle. Místo toho, aby využila čas k tomu, aby svůj talent hledala a nějak si ho budovala, trávila čas tím, že se porovnávala s jinými. A budovala v sobě vlastně nenávist vůči někomu dokonalému, s kým se ona podle svých slov nikdy nemohla porovnávat. Caroline Rachel ve skutečnosti kontaktovala 20. února roku 1999, kdy řekla, že jí dá těch 100 dolarů, to už víme na základě psychologické studie. Dívky se teda 1. března setkaly na nádraží v Richmondu, šli ke Caroline domů, tam si dali pizzu. Caroline jako první chtěla Rachel opít, ale Rachel. Jakýkoliv alkohol odmítla s tím, že to pro ní není dobré. A tak Caroline přišla s tím, že si udělají psychologické cvičení, že si lehneš, promítáš si pozitivní věci, obklopuješ se pozitivní energií. No a jakmile to Rachel udělala, Caroline se na ní vrhla s telefonním kabelem v ruce. Tělo potom otáhla do skříně v ložnici na další dva dny, proto tam mimochodem nechtěla pustit toho svého tátu. No a zbytek už víme, že s tělem skončila u chaty rodičů. Pitva na Rachel dokázala, že dívka doopravdy ztratila život tou telefonní šňůrou a v těle se našly stopy po antihistaminikách, počemž Rachel byla jenom taková bez síly a ospalá. Proti tomu ale obhajoba nabádala to, že to takhle dál nejde, protože se Caroline za že mi hodně zhoršily epileptické záchvaty a taky si začala fyzicky ubližovat. Caroline každopádně měla dost cílí na to, před soudem říct, že přiznává svou vinu. Obhajoba řekla, že ano, Caroline vzala Rachel život, ale bylo to jenom proto, že se Rachel tak dařilo. Rachel měla všechno, Caroline neměla nic a tak si rozhodla pro tak razantní krok, protože se sama chtěla stát Rachel, chtěla žít tak skvělý život. 29. listopadu roku 2000 bylo další soudní jednání, na kterém nikdo Caroline nepoznal. Ztratila velkou část své váhy, byla obarvená na blond a prostě vypadala jako kompletně jiný člověk. Podle všeho na sobě začala pracovat a spolupracovala s nějakým buzhistickým mnichem Gregem. Ten vystoupil na veřejnost a říkal, že se mu Rachel ke všemu přiznala a řekla mu, jak toho všeho lituje. Kromě toho Caroline jednou týdně chodila k psychologovi a tomu postupně říkala další a další detaily o případě. Například to, že mezi tím, co Caroline čekala, dokud nezaberou ty antihistaminika, tak po Rachel chtěla, aby si z batou vytahovala svoje věci a popisovala je jednu po druhém. Proč zrovna nosí co u sebe, jakou to má pro ní hodnotu a tak. Prý Caroline ve chvíli, kdy Rachel ležela se zavřenýma očima a meditovala, napadlo, že by od plánu nakonec upustila, ale nakonec si řekla, že už je v tom až po uši a že to prostě dotáhne do konce. Což já popravdě zas nechápu, proč si Caroline myslela, že už je ve velkém problému. Takže to rovnou dokončí, že když už tak už, vždyť Vlastně do té doby jako nic neudělala. Ano, dala Rachel nějaké prášky, ale myslím si, že kdyby se ráno Rachel vzbudila a Caroline jí řekla, že prostě odpadla, tak by Rachel nikdy nenapadlo si dělat testy, jestli ji náhodou někdo něco nedal do jídla. Prostě v té situaci se ze všeho ještě mohlo v pohodě vycouvat, ale to Caroline neviděla jako možnost. Caroline začala tvrdit, že přizná svou vinu. A pomalu, ale jistě se začala zabídlovat ve vězení, kde se přicítila dobře. Vězení brala jako svůj domov a spolu jako svou rodinu. Teď se ale vrátíme ke dní soudu. Soudce tenkrát řekl, že sice uznává, že Caroline má velké psychické problémy a problémy se sebevědomím, které tohle všechno způsobili, ale že i přesto všechno prostě nemůže přehlédnout fakt, že Caroline byla schopná udělat to, co udělala a že nešlo o náhlou akci, ale všechno bylo naplánované do nejmenšího detailu. Taky Caroline poučil o tom, že má velmi zkreslenou realitu a měla by si uvědomit, že nikdo není dokonalý a všichni v životě řešíme nějaké problémy. Nic není černobílé. Prý ano, na jednu stranu lidem může být Caroline líto, protože jí k tomuhle víceméně dohnalo zoufalství, ale na druhou stranu prostě tenhle čin nejde jenom tak odmazat. Soudce nakonec vynesl rozsudek na odnětí svobody na 20 let s možností předčasného propuštění po 14 letech. V Carolinin prospěch hrál její věk, to, že neměla žádné předchozí záznamy a to, že je možné, že v dětství zažila velké trauma. K tomuto případu se potom oficiálně vyjádřili právníci, kteří zastupovali obě dvě strany a všichni se zhodli na tom, že chování Caroline je prostě nepochopitelný a nedokážou přijít na to, co by někoho vedlo k tomu vzít život 15 letého holce a doufat, že se nějakým způsobem magicky zrodíš s částečně jejími vlastnostmi a budeš moct žít její život. I Carolinein vlastní právník řekl, že ať chce, jak chce, tak její chování a myšlenkové pochody prostě nemůže popsat, protože ho Caroline nenechá tohle pochopit. Tohoto právníka napadlo, že by zatím možná mohlo stát ještě to, že si myslel, že byla Caroline jako malá sexuálně obtěžovaná. Ale Caroline se o tomhle odmítla bavit a zakázala právníkovi, aby vůbec tohle téma u soudu vytahoval k její obhajobě. Právník se potom snažil vytáhnout informace z psychologa, ale ten zase řekl, že ochrana osobních údajů nic nemůže říct. Takže ano, víme, že motiv byla posedlost Caroline, závislost, chtíč žít něčí život, ale takový ten elementární důvod, proč, prostě nevíme a nejspíš už ani nikdy nezjistíme. Přitom soudce sám řekl, že pokud by se teorie o zneužívání projevila jako pravdivá, potom by to vlastně všechno najednou dávalo smysl, ten fakt, že si Caroline nevěřila, nesnášela sebe a svůj život, potom by prostě jedna věc logicky vedla k druhé. Co víme, je fakt, že Caroline svou rodinu nepopsala jako dobrou, zůstávala otevřená k možnosti toho, že by tam mohlo docházet ke zneužívání, nikdy to nepotvrdila ani nevyvrátila. Prý byla celý život zhazovaná a braná jako člověk, který nikdy v životě nic nedokáže, ale za to její rodiče zase nepopsali moc dobře Caroline, která je prý sem tam až děsila. Víte, jak jsem tu říkala, že Caroline u soudu vypadala jinak? že si obarvila vlasy zhubla a tak. Jeden z psychiatrů to později komentoval tak, že se Caroline musela zničit a znovu zrodit. Ona vážně začala žít nový život a to mi přijde strašidelný, že musela někomu vzít život proto, aby ona sama mohla začít žít svůj. Prý ve vězení neměla Caroline žádné problémy, se všemi vycházela a cítila se tam líp než venku, o čemž se potom zmínil soudce s tím, že Tohle taky není úplně dobře, pokud je někdo ve vězení šťastný. Tam si většinou jde člověk sednout jako trestné za odměnu a užívat si tam života. No a jakou bude mít člověk motivaci se tam znovu nedostat, pokud to tam tak miloval a vlastně si tam našel rodinu? Nebude mít spíš nutkání při nějaké třeba krizi ve venkovním životě utéct tam, kde se cítil dobře a v bezpečí? No a jak se člověk dostane do vězení, že jo? Ničím dobrým. K tomu se vyjádřili i rodiče Rachel s tím, že velká fyzická změna Caroline je vystrašila, protože jim přijde, jako by se vážně Caroline chtěla fyzicky čím dál tím víc podobat jejich dceři Rachel i po tolika letech. Caroline, jak už jsem řekla, ve vězení žila normální život, dokonce si tam našla přítelkyní mezi spoluvězenkyněmi, její přítelkyně byla propuštěná dřív než ona a dívky prý zůstaly v úzkém kontaktu. V roce 2014 Caroline zažádala o předčasné propuštění, i když oni její spoluvězenkyně říkali, že nikdy neukázala ani náznak jakékoliv lítosti nad tím, co udělala. Proti žádosti o propuštění bojovala i Elizabeth, maminka Rachel, s tím, že je Caroline zlá a nemocná osoba a je možné, že to stejné, co udělala její dceři, udělá dalšímu člověku, kterému bude závidět jeho život. Ale tenhle bojí bohužel byl pro nic, protože v lednu roku 2015 byla Caroline doopravdy propuštěná na svobodu, s tím, že měla nějaké stanovené podmínky chování do roku 2020. Takže z největší pravděpodobností si teď Caroline žije normální život bez jakéhokoliv postihu. Do té doby, do roku 2020, si musela dávat pozor na to, aby neporušila žádný zákon a musela o svém životě vlastně všechno udávat svému probačnímu úředníkovi. Většinou se musí oznamovat třeba jakákoliv změna polohy, které dokonce probační úředník musí dopředu schvalovat a podobně. Tohle okomentovala maminka Rachel Elizabeth s tím, že vůbec není spokojená, protože na žádné slyšení rodina nebyla nikdy puštěná a tak se vlastně neví, jak Caroline teď vypadá. Řekla, že má další dvě dcery a jak ví, že jsou před Caroline v bezpečí a jak se ví, že Caroline je vyléčená a tohle už nikdy nikomu neudělá. Příslyšela od nějakých zdrojů, že povaha Caroline je hodně těkavá a nevyspytatelná a tak se jí rozhodně nebude spát dobře. Každopádně zároveň poprosila, aby se lidi nesnažili přijít na to, jak Caroline teď vypadá a aby jí dali možnost na normální život. Já jsem se dočetla, že se o Caroline tvrdí, že na ní venku čekala ta její původní přítelkyně z vězení a žijí si teď normální klasický život. Což já nevím, možná jsem až moc zaujatá a přísná, ale mně nepřijde normální, že je někdo schopný vzít dalšímu člověku život a stejně je mu daná šance na jeho normální život, jako by v životě nikdy nic neudělal. To podle mě prostě není fér, jak k rodině oběti, tak hlavně vůči té oběti. Však to už nikdo nikdy nedá šanci na nový život. O tomhle případu se docela mluvilo znovu v roce 2021, kdy v Australském rádiu vystoupila nějaká australská, já mám pocit, že sportovkyně, která mluvila o tom, jak se pohádala s přítelem a nasedla do auta a jela si vyčistit hlavu. A pustila si krimi podcast a daný díl byl zrovna o Rachel. No a začala si tam z toho jako dělat srandu, že jak ví, že ona vlastně taky není psychopatka. No a tenhle rozhovor slyšel právě Manny, což byl přítel Rachel. No a ten ještě po tak dlouhé době s celým případem prostě není úplně v pohodě, nezvládl se z toho nikdy úplně, spamatovat a tak ho to strašně rozhořčilo. No a ten šel na Twitter a strašně tam na tuhle sportovkyni nadával, zavolal Elizabet a potom i do rádia, kde požadoval omluvu. Rádio řeklo, že vlastně jako nevědělo, že tenhle případ reálně existuje a mysleli si, že hvězdička v rozhovoru mluvila o nějakém fiktivním podcastu a vlastně se snažili vymluvit na to, že oni nevěděli. Tahle celebrita Loren se k tomu postavila trošičku jinak a doopravdy zvedla telefon, zavolala přímo barbroom a osobně se omluvila. Jinak já jsem vám tady říkala, že maminka Rachel Elizabeth je spisovatelka, takže ta o celém případu o jeho vyšetřování a jejich pocitech napsala knížku Perfect Victim a byl natočený i film, který se jmenuje Já jsem ty. Tak jo, a tohle bude za mě pro dnešek všechno. Já si moc ráda vyslechnu, co si o dnešním případu myslíte. Prosím zase v rámci slušnosti, bez vulgarismu, i když vím, že někdy je to těžký, já si ale ráda vyslechnu vaše názory na to, kde si třeba myslíte, že se stala chyba za mě, Stejně jako u předchozího případu Andrewa Blaze, který volal o pomoc, to i Caroline dávala dostatečně najevo a zase prostě chudáka dítě nikdo neposlouchal. Kdyby rodiče dělali to, co měli, tak by to možná všechno mohlo dopadnout jinak. Takže za mě je důležitý dívat se kolem sebe, primárně pozorovat i děti ve své rodině, ve svém okolí. A pokud uvidíte jakýkoliv náznaky toho, že dítě psychicky trpí, tak mu hned nabídněte pomoc. Já vím, že maminka Caroline chtěla odvést na terapii a Caroline to odmítla. Potom ale o pomoc ve svým denníku volala, tak mě napadlo to, jestli si prostě jenom nechtěla s jedním z rodičů sednout a otevřít se radši jim než někomu cizímu. Nehledě na to dobře, kdyby maminka Caroline věděla, že je na tohle krátká a její dcera na tom není psychicky dobře, tak přece jenom byla mladistvá, maminka ji normálně mohla objednat na terapii a jelikož nebyla ještě Caroline plnoletá, tak by prostě musela jít. Bohužel, když se na to podívám z hlediska Rachel, podle mě ona sama tomu neměla moc jak zabránit. Jasně. To dostat nabídku na rychlé peníze od kamarádky z dětství je divný a spoustu z nás by se nad tím asi pozastavilo. Ale popravdě, kdyby se mi ozvala kamarádka z dětství s nějakou takovou nabídkou, tak si spíš myslím, že mě bude chtít nalákat do nějakého MLM, do nějakého Nuskinu nebo nějaké takové podobné pyramidy, ale rozhodně bych nepředpokládala, že je mnou posedlá a že se chce stát mnou. Jinak myslím, že policejní práci tu ani nemá smysl zmiňovat, to máme případ za případem, to stejný. A já nechápu, jak to pořád může procházet. V tomhle konkrétním případě já být rodiči Rachel, bych to řešila a rozhodně chování policie nenechala jenom tak. Podle mě by to reálně napadnutelné být mělo. No, jak říkám, já si moc ráda vyslechnu vaše názory a budu se těšit u dalšího videa. Já moc děkuji, že jste to se mnou dneska tak dlouhý video vydrželi. Doufám, že vás to bavilo. Mějte se krásně a ahoj!